Tahle parta, teď vyrazíme hledat ztracenou Atlantidu, si dokáže vždycky poradit. A jak se tam nahoru dostane? Já jsem pilot. Teď k vám děti z dráky letí gače. Přináší sem kouzelnou zem gače. Držte se, děcka! Gačeři přijdou, když si v nouzi, když ti úzko se tam vzpouzí. Zavolat jen stačí heslo gače. Jak draka zastavíme? Je kouzelný, chce to kouzelný zařízení. Gačeří příběhy. Boži, vy jste chodící malér. Poprvé 1. července ráno na Déčku.